Rychnov nad Kněžnou uspěl v prestižní soutěži Zlatý erb. To je anketa, ve které odborníci hodnotí internetové stránky měst a obcí. V rámci Královéhradeckého kraje se portál www.rychnovcity.cz umístil na třetím místě. V soutěži Zlatý erb hodnotíme z kritéria informační, to znamená, jestli jsou přítomny zákonné informace, jestli je na úřední desce všechno v pořádku. Dále hodnotíme, jestli ty informace jsou nalezitelné, to znamená, jestli ta navigace je správně, jestli se dokážete vyhledat ta informace. Tenhle nový web funguje 2 roky a už podruhé se v krajském kole soutěže dostal na pomyslnou bednu. Letos byly lepší jen weby Broumova a Nového Města nad Metují. To je ocenění především práce IT specialistů, který na městě pracují, a především pana Štíchy, který má webové stránky města na starosti. Myslím si, že to je poměrně velký úspěch v rámci kraje, protože myslím, že už v loňském roce jsme získali 3. místo, takže pokud jsme ho udrželi, tak to opravdu nemůže být špatné. Jarda Štícha se aktualizaci webu věnuje téměř každý den. On sám spravoval i ten původní web, který byl ale technologicky zastaralý a jeho ovládání složité a nekomfortní. A má výhodu hlavní v tom, že už stojí na nějakém redakčním systému, kdy zavedeme 1, 2, 10, kolik potřebujeme uživatelů. A ty uživatelé jsou schopni pak se přes přístupový systém do toho webu dostat a jsou schopni vkládat tam příspěvky, aktualizovat příspěvky. Díky práci Jardy Štíchy jsou dnes internetové stránky města skutečně perfektním zdrojem informací, který nám mohou okolní obce jen závidět. Stojí zatím desítky a stovky hodin práce. Tak nejradši by byl, kdyby všichni s tím webem byli spokojeni, kdyby tam našli to, co hledají. A našli to jednoduše, rychle. Na webu rychnovcity.cz najdete nejen informace z městského úřadu, ale i vysílání městské televize, informace z městských organizací nebo kontakty na úředníky. Jenom pro zajímavost, sem každý den klikne průměrně 700 návštěvníků.